Takže čau lidi, vítám vás u mého videa ze serveru, nevím teďka jak se jmenuje, ale byl tady nábor a IP bude pod videem, takže to bude dobrý. Ježiši, promiňte. Takže točím a asi, jestli mi dá ten hlavní majitel, jestli mi dá OPčko, tak tady natočíme i film. Ale to asi nebude tak jisté, tak... Ježiši. No a teda to, no tak a budeme tady stavět film a tak podobně, ale na to ale budu muset mít povolení, takže tohle by bylo pro to video vše, tak čaute.